Rozlehlé výstavní prostory Mezříčské galerie Kaple přímo vybízejí vystavující autory k představení svých velkoformátových děl. Nejinak je tomu i u právě zahájené výstavy malířky Denisy Hánkové. Na této výstavě vystavuji velkoformátové kresby, tušové, na plátně, kombinované s tuškou. Téma těch obrazů vlastně vychází především z prostředí mé rodiny a mého domova. Část obrazů je vystavena poprvé vůbec. Část obrazů už vystavena byla dva roky předtím. Výstava je doplněna kolekcí menších kreseb a prostorovým dílem Kočky. Denisa Hánková je absolventkou Pražské akademie výtvarných umění. V loňském roce získala cenu Sympatie diváků ve finále soutěže Cena kritiky 2012. Kromě všude přítomné zvířecí srsti autorka představuje i rozměrný obraz zhotovený zcela jinou technikou. Je zde vystaven teda i digitální tisk, ještě většího formátu, vlastně, než jsou kresby, který je instalován na podlaze galerie. Je to vlastně zvětšená jedna malá kresba takových dravých koček, jejichž oči můžou i připomínat věznou oblohu. Galerie Kaple ve Valašském Meziříčí je otevřena v úterý až pátek od 9 do 17 hodin a o víkendu od 13 do 17 hodiny. S dílem Denisy Hánkové se zde můžete seznámit až do 4. dubna letošního roku.